A tohle je jazyka dnešního videa. Dnešní video je dnešní soutěž. Jsem tady s Matějou Kulickou. A to se všichni dám spolu. Ahoj. S Luckou dneska natočíme soutěž na karetu. Natočíme soutěž. Fakt o super ceny. Že, Lucko? Ano. Dobře. O celé staré. O moc výborné ceny. Ceny budu teď ukazovat. Je to na dvou místech. První cena bude... Bude tady toto. Je fakt pěkná, voní vanilkově. As ever after hide. Jo. Voní pěkně. Takže tam bude i toto. Potom tady bude tady toto. Jo. Tady toto. Je tady i, že si to můžete pověsit na naledničku nebo jako dát rámeček. Potom tady je takovýhle stůleček. Jo, takovýhle krásný. Jo, má i zrcadlo a tak. Tak tady toto můžete i vyhrát. Jo, a to zrcátko tady, co je, tak to se tam normálně takhle dává, takže to je takhle. Potom můžete vyhrát, toto funguje úžasné. Je to úžasné ostrouhátko. Tady dole prostě dáte, tak si vysypáte ostrouhátko, a když tam prostě dáte pečupáka, já vlastně když strouháte, tak to se bude otáčet. Takže toto ostrouhátko. Potom můžete vyhrát tady tento špaň. Jo, tady takový ten příběšek, potřebujeme. Potom můžete vyhrát tady tohle toho krásného pečopáka. Je bez poškození, to mám ho taky i já. Tady tohle toho lepuse. Potom můžete vyhrát tady toto, takový ten vánoční. Tady toto. Je to fakt pěkný. Potom tady tohle toho lepuse. Tady ho mám taky i já. A nakonec tady toto lehátko. Takže to tak byly první ceny. To byla první cena. Teď jdeme na druhou. Máme tady tuto plyšovou opičku. Jo, rozhodně to všechno budete mít zabalené. Je tady takováhle opička, která když ji zmačknete bříško, tak vlastně na to ječí. Takže tady tuto krásně velkou opičku. Potom tady máme tady tohle toho lupasa. Tohle mám také jako já. Takže tady tohle toho lepase. Budete mít takovouhle knížečku o gumičkách. Jo, takhle to celý dám. Gumičky. Takhle to vypadá. Potom tady máme tady toto. Ale takového menší. A potom jako hřeb tady budeme mít takového krásné srdíčko. Plyšové. Podmínky téhleté soutěže? Je. Musíte mě odebírat, dáte like na všechny mé videa, teda nebo na toto. Potom mi řeknete co, nějak 5 tipů, co bych měla natočit. Potom, co se vám nejvíce líbil vánoční dárek, aspoň tak 2 vyjmenujte. A abyste mě sdíleli. Potom budete, mi napište, jakou cenu byste chtěli vyhrát, ale rozhodně to neurčuje vy. Soutěž bude do takového dne, aspoň tak do 2 týdnů. 2 týdny vám dám na tuto soutěž. Prosím vás, jenom vám chci říct, že tam ta soutěž, kterou jsem natočila předtím, nebyla pravá, to byla parodie. Akorát jsem to tam zapomněla jenom napsat. Jenom. Tato soutěž je opravdu opravdová a fakt vám to pošlu, kdybyste to opravdu chtěli. Prosím, ať se připojí do soutěže jenom ti, kteří mi můžou napsat adresu. Byli byste tak hodní. Zatím ahoj. A mějte se u dnešního videa. Zatím ahoj.